Takže jo, čus. Tohle je takový zkušební pilotní díl. Nevím, co tady mám pořádně říkat. Ale, hele, je 3:30, vytáhl jsem motorku jen tak po škole. Tamhle je nějaký traktor. Jo? Ne, dole asi na cestě. Tam pak pojedeme. No a tak uvidíte, jak se vám to bude líbit. Tak jdeme jezdit. Je to nějaká čtyřkolka. Těším, jsem teďka 2 dny nejezdil. Tady nahoru to můžu teoreticky kyvět a musím si utáhnout ten provázek na helmě. No, to je lepší. Zkusím to vyjet, tady se otočím a zkusím to, když už jsem tady. Akorát teď nevidím, jo, tady to začíná. Tenhle je dobrý. Hej,
Takže otočím se, jdu to asi zase dolů. Protože co tady? To nic nechci. Musím trpit tu drážku, tady je. No. V lese ani mokro moc není. To je teďka chcelo. A ono poslední dva dny bylo docela pěkně. Tady nikdo nikde. Skočím dolů. No, takže bylo poslední dva dny hnusně. Teda pěkně. Poslední dva dny pěkně, předtím hnusně. Tak je to tady docela v pohodě. Tak se jdu asi rovně. No, tady mám ještě jeden. Tady. Ten je takový trošku strmější, ale zase kratší. Takhle bez rozjezdu si na dvojku ho dám. Pružně pěkně serou. No, tady, tam je přesně bordel. Musím dát, zkusit dát nahoru. Žámle cesta. Yes. Jsem tu. Můžu to mohl sjet tady po cestě dolů. Jestli se to bude dá projet. No, teď to vezmu. Se tady kustím potokem. No, nevím. Musím to vzít tím potokem tady. Uvidíme, jestli vyjedu tamto nahoru. A myslím si, že s tím koupným tuhle jsem asi určitě. Vlastně nahoru. To je docela jednoduchý. Ta otočka se mi moc nepovedla. A jsem tady nahoru. No, jsem tu. To můžu jít buď tady nahoru na louku. Dolů se myslí, že nechce. Kdyby tam někdo šel potom po cestě nebo to, ale a teoreticky bych to mohl i sjet a zkusit vyjet aspoň malý plynovo tady máme. To můžu, to udělám. Mě to malo uklouzlo, tyjo, to malo letěl. Tady si najdu, kudy to sjedu. Jo, přes ten klacek tady. Dobrý. A tady to znovu zpátky.
Vidíme velký. Máme jenom ten velký. Hele, vyjedu malej, ukážu ti ze zhora, jak vypadá ten velký. Vypadá si úplně nejlepší. Ten velký, no. Zvětí, kdo mám říct. Má to tak 500 metrů. Ono to nevypadá, ale je to fakt velký. Strmý, jsou tam kameny, klacky, bordel, sračky. Ale když je to ten pilotní díl, tak bych ho měl vyjet. Abyste si pak neřekli, že jsem chcanka. Ale bojím se. Já nepojím. Kam se tam dvojku? Posledná celý den výjezd, jsme to tudy. Tak jsem ho nedal. Ale ještě bych to mohl zkusit se tady rozjet. Tady by to možná šlo, no už. Jsem tamhle už je vršek. No zkusím. To by mohlo jít se tady odsaď rozjet. Možná na dvojku. Uvidím. Bylo by to dobrý, ať tam musím si ždět zase dolů. Ale tohle to je fakt asi jedno z nejhorších, co tady máme, jako. Tady je kámen. Potřeba až sem. Tak. To bude. Vyřadím si. Benzín mám zaplý, zapnu si rukavici. Zkusíme to, no, při nejhorším spadnu. Nejsi myslivé, to je nějaká teta vidlevá telefonovat. Ale na mě. No je to se ke koupališti tady místnímu hnusnýmu. Tady je studená voda, i když je venku 40. To je 10 let. Dobrý, branka je tam odevřená. Nemusím to objíždět. Tady je pěkně klouže vždycky to dřevo. To je lepší projet jen tak, že ho projet. To je vypuštěný. No,
tady asi někde zastavím, končím to a však mi napište do komentářů, jestli chcete další, nebo a nevím, je to asi jedno. Co mě to bavilo, můžu říct, že ne. Co tady? No, jak by to šlo? No. Tak jsme dojezdili, jsem tady, dal jsem si kolečko tady okolo baráku, a když si chci jenom odpoledne svíst a nemám moc času, říkám, ty víkendy jsou potom zajímavější. Když jedeme tamhle někam 50 km, jsou tam jiný lesy, tohle to je hovno oproti tomu, co tam je. Jo, to je jako, o tom není vůbec žádný pochyb. Takže jo, no, takže mi napište do komentářů už tak, nebo někam, jestli se vám to líbí, jestli chcete tohle to, abych to dělal dál. Jestli ne, tak se na to vymrdám. Mi to asi úplně jedno. A dobrý, no, tak jo. Tak se mějte a čus.